Znáte ten pocit? Spocené ruce, bušící srdce a instruktor, který vám dýchá na krk? Autoškola je pro mnoho lidí stres a právě na tento problém jsme se zaměřili. Náš tým se rozhodl aplikovat proces Human-Centered Design, abychom pomohli začínajícím řidičům získat jistotu a potřebné zkušenosti. V první fázi jsme potřebovali zjistit, co přesně lidi na řízení děsí. Použili jsme metodu hloubkových rozhovorů. Nemluvili jsme jen o řízení, ale i o emocích. Ahoj, s kým tady jsem? Ahoj, já jsem Bill. Tak Těší jo. mě. Mám na tebe otázku. Čeho ses nejvíc bál při autoškole? Určitě to bylo to, že někoho srazím a půjdu do vězení. Dobře. A bojíš se něčeho teďka? Jo, že mě někdo srazí a půjdu zase do nemocnice. Ahoj, s kým tady jsem? S Romanem. Ahoj Romane, chtěl jsem se tě jenom zeptat, jestli jsi něčeho bál při dělání autoškoly. Právě, že vůbec. A ty jsi měl jako dobrý vztah jako s tím, s autoinstruktorem? Mám byl to takový děda, takže všechno super. takový úplně krásný vztah. Nebyl žádný problém s ním. OK, tak super, že to má aspoň někdo takhle. Díky. Čau, s kým tady jsem? S Natkou. Natko, já se tě chtěl jenom zeptat, čeho ses při autoškole nejvíce bála? Tak já jsem měla špatnou zkušenost hlavně se svým instruktorem, jelikož byl na mě přísný a neuměl moc vysvětlovat jednotlivý věci. Takže čau, s kým tady jsem? Ahoj, s Matyášem. Matyáš, chtěl bych tě zeptat, jestli jsi měl nějaký problém při dělání autoškoly. Ano, měl jsem takový jeden menší, byl to vlastně instruktor, že nebyl moc na mě hodnej, spíš mě jakoby dával do psychického tlaku a moc mi to vlastně nepomáhalo s dokonáním zkoušky. Ahoj, s kým tady dneska jsem? Se Zuzkou. Tak Zuzko, čeho ses nejvíc bála při autoškole? Já jsem se asi nejvíc bála komisaře, protože já jsem vlastně instruktora měla super, ale tím, jak jsem měla málo asi jíst, tak vlastně jsem z toho byla hodně ve stresu, no. OK, děkuji moc. Čau, s kým tady jsem? Čau, já jsem Matěj. Čau Matěj, čeho ses na autoškole nejvíc bál? Hele, na autoškole jsem se vždycky nejvíc bál jezdit z centru. Vždycky ty tramvaje, jak tam jsou, je to takový nepříjemný lidi občas. Ale to je asi tak jediný. OK, čau, s kým tady jsem? Čau, já se jmenuji Gary, ahoj. Čau Gary, chtěl jsem se tě zeptat, co tě na autoškole nejvíc štvalo? Ale řekl bych asi večer, když se jde mezi vesnicama, tak tam jsou taky ty úzký silnice. Nejhůř, tam jsem se bál, že buď to hodím doprava do škarpy, nebo že mě trefí z protisměru. Takže asi to. Zjistili jsme, že problém není jenom v tom, že by lidé nechápali teorii, ale chybí jim bezpečný prostor na chyby. Abychom data zhmotnili, využili jsme metodu Persona. Představujeme vám Ninu. Je jí 20 let, dělá autoškolu už 3 měsíce. Je šikovná, ale když vedle ní sedí instruktor a za ní jede kamion, spanikaří. Definovali jsme náš problém. Jak bychom mohli Nině umožnit trénovat ovládání auta v reálných situacích, ale bez tlaku reálného provozu a přísného dohledu? Přešli jsme k navrhování. Využili jsme brainstorming. Měli jsme nápady jako VR brýle, uplácení instruktorů čokoládou nebo řízení na poli. Nakonec vyhrál koncept fyzického prostoru Safe Drive Zone. Pronajímatelný plac, kde si sami postavíte trasu a můžete bezpečně zkoušet různé dopravní situace. Neměli jsme finanční prostředky na realizaci, proto jsme zvolili pro vytvoření prototypu videohru Minecraft. Díky procesu HCD jsme se posunuli od obecného strachu z autoškoly ke konkrétní službě pronájmu tréninkového prostoru. Víme, pro koho to děláme a díky dotazníku jsme zjistili, že je o to velký zájem.